Zdárek pánek lidi, já vás vítám u dalšího videa z pořadu PMPlay, jsme jmenuji Marty a dneska se podíváme na další partík ze hry The Crew. Takže, jak můžete vidět, trošku jsem tady jezdil, máme tady pár otevřených minizávodíčků, nebo teda, dobře, minizávodíčků. A jak jsem řekl minulým partu, my si dojedeme tady do New Yorku k terénnímu tunerovi, tak, je to ono, terénní tuner. A tak jsem si sem takhle hezky najel, abych to měl tak trošku blíž. Takže my si tam dáme orientě, i když víte co, my si tam můžem. Ne, nemůžem, jasný, to by bylo moc lehký, ok, takže nastavit bot a frčíme. Tak, máme teda 34 000 kreditů, úroveň vozu je asi. Sorry Herschle, ale momentálně sjedu. Momentálně, oh ty kráso. No pozor. No, každopádně, jo, máme teda úroveň vozu 159. Trošku jsem upgradil. Jinak, to auto už docela slušně jede. Můžete si všimnout, že to má rychlejší akceleraci, jede to fakt rychlejc, už je to i vidět. Hlavně na těch kilometrech za hodinu, vytáhl jsem z toho asi 270, myslím, že dokud jsem nenaboural nějak, tak zkusíme třeba to vytáhneme ještě víc. A už by taky vlastně bylo na čase trošku změny, jakoby fakt malinko. Takže uvidíme, jo, jinak ještě vlastně, chtěl jsem říct, že jsem našel ještě ty krásno, no tak tohle nebylo úplně plánovaný, ale bylo to udělaný do tričko, jej, jo, baby. A našel jsem součástku další kautu. Takže jsme zase o krok blíž, už jich máme nějak 5 nebo 4 si myslím, teďka nevím. Měl jsem si jistý. A vlastně chtěl jsem říct, že by to chtělo nějakou tu změnu, buď to přetuníme trošku auto. Já mu třeba změním barvu a vanily aspoň. A no teď vlastně budu kupovat tu dirtu, že jo, takže to určitě změním barvu a vinily, protože to se asi, strom, jo, dobrý. To se asi nebude jakože úplně tak hezky hodit, jako tady, k tomu, strom. Jára, stromečky, co o kousek mi to ujelo. Ale úroveň 11 kterou ještě nemůžem, hustý. Tak to zatím můžeme poslat do dílny maximálně, ok, to by bylo. Na chvilku máme 11 tou úroveň celkovou. Samozřejmě, že úroveň vozí 159. No a jak si dojedeme pro ty derťácký ty, tak zase zpátky na mise pro Herschla, který nám blikají na mapě, jich tam 1, 2, 3, 4, 4 nám tam blikají, 5 jich nám tam bliká. Čoufíci, dobrý den, policajti. Klupáči, medvídci, cože? Marty, nebuď vej. Víte? A zase se mi to auto opravilo. Aha! To je bugík, to je buč. No, kolik jedem? 259? No tak, vládneš víc, ne? Já jsem viděl, jak jsem měl 270. OK, dáme tam nitro. No to nitro už aspoň trošku zrychluje, výborně, takže 1280, to je docela slušný si myslím, co? Samozřejmě, že potom budeme, výborně, tady mi krásně naskakují kredity za tohle. Za tohle předjetí. A vlastně, au. Tak to mi to auto čistý a neodřený dlouho nevydrželo. Jeho, se za chvilku opravit, tak to je. Takže jsme v New Yorku už. Teď jsme teda ve čtvrtě jménem Harlem. Let's do this Harlem Shake. Hrozná kravina. Jdeme Harlem Shakeovat s autem. Nebo spíš s pohledem. Dobrý. OK. To by bylo. Teď jsme v Uptownu. Což mi připíná Péťanův Let's Play z Mafie. Uptown. Pozor. Cítím v kostech, že už tam budem.
Ale ještě tam nebudem, protože je to až za 5 kilometrů. To je šlo. Teď jsme v Midtownu. A projíždíme ty čtvrtě jak ký mostři. A to, tak já si jako, co si sejím jako mostr. No si to projíždím jako mostr, protože jedu 250 km v hodině. Jako mostr. Teď jsem projel na červenou, ha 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 ha, a teď taky, ha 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 ha, teď to se radši nedám, ha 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 ha. Kolik ještě? 3,5 kiláku. Ty kráso. Zatáčka, no konečně po dlouhý době zatáčka. Teď máme taky nějakou změnu, než jenom držet plyn. Plyn. Ne plyn. Je krásný mostíček, jedeme přes, no jedeme přes krásný mostíček, tak to jsem rád. Teď jsme na, Fine Cycle, a teď už jsme zase v East River, ok. Ok. Kolik ještě? Kilometr 30, 20. Oh, to bylo hezky, hezky vytočené. Tak. Já jsem strašně moc zvědavý na tu dirtovskou, nebo na tu teda terénní verzi tohohle auta, protože to bude maso, to bude, já si myslím, jako, už jenom prostě ten, co jsem měl v tom, to 370Z, ten Nissan, co jsem měl v tom, v té betě, už jenom ten byl hustý, já myslím si, jak tohle je mohutnější, takže tohle bude ještě dvakrát lepší. Ne na to. Já těšit. Ani tam nenápadně, zapluj. Teď. Tu nervozu. Hele, tamhle tam má to Skyline. Tak, vybrat terénní sadu. Vyberi mi, úroveň 10, tak jako hodí, aby se dám, ale bohužel nemáme. A předplaceno Zoe, výborně, takže tady to neplatíme. Použijeme teda startovací sadu a teď je ten okamžik, kdy se nám přetransformuje auto. Tak pojď. Ty kráčmero. Jedná se o nové auto. Zbytek jsem nestihl přečíst. Tak to je hustý. To je hodně hustý. No ta, ty vole, tak to se hodně povedlo. Bičís. To mi neři... Ty... Oh, ty koncovky. No tak to je maso. To je maso. Jsem vynešen do vzduchu. OK, ale ještě přece jenom si to můžeme trošku upravit podle svýho. Interiér máme... Máme jiný, jo? Jo, moment, tohle je vlastně jiný auto. To tady máme úplně celý, ne, necháme. Tak, přední nárazník, jsem zvědavý, jaký mám přední nárazník. Tenhle ne, tenhle je pěkný, ale mně se to strašně líbí s těma světlama, prostě taky. Ne, tohle, ne. No ty kráso, to už je takový moc, asi bych řekl, jakože co je na to. A co tady to? No, asi to vidím. Buď to tady to. Nebo... Tady to. A tady to je vlastně s těma všema... Dáme tady to. Kupíme týmové kredity. Bohužel nemám ani jeden týmový kredit, protože jsem ještě fakt nejel nic v týmu, nebo tak nic. Něco, ale budu se na to muset podívat taky. Tak, zadní nárazník. Jak tady vypadá. No. Tak tohle se mi nelíbí s těma světloma, tohle se mi nelíbí se s těma koncovkama, tohle se mi nelíbí. Tohle se mi taky nelíbí, tohle už by šlo. A tady to je, jak to je. Takže buď to tohle, nebo tohle bych tam, no nechám tam tohle, jako ty koncovky jsou úplně maso. Masakroidní. Tak, v této kategorii nemůžeme koupat blatníky, takže prach, ten tam máme jenom jediný, výborně, karbon. Kola, jaké tam dáme kolešta? Ale ještě ta. Jdem k tomu, že to je prostě nezávodní, že to je terénní verze. Tak tam dáme nějaký terénní kola. Když se to k tomu úplně nějak moc nebude hodit, ale zase ať jsme ve stylu. Ohoho. Tyhle černý asi ne, oni nemají černý. Tak tyhle
Bílý, nebo co to je za barvu, nevím, asi jo. Postranní zrcátka. Hezky, buď to tyhle tam necháme, nebo tam, no necháme tam ty karbonové, asi ne, si myslím. A to křídlo, buď to, o, tak jako tohle asi, že jo. Jo, a kapotka ještě, abychom nezapomněli, na styl kapotku. K tomu, že jsem tam karbon dával furt, tak bych tam nechal, jakou tam máme teďka? Kouknem. Tam to moc nevidím. Ale necháme tam tuhle, takže to naše autíčko vypadá teďka momentálně takhle. I ty krása, to je Brutus. Ještě teda můžeme tam dát nějaký ty nálepky. Lajky, plameny určitě ne, to asi si myslím, že je takový závodní. Co tady máme za závodní? Tohle? King? Suja King? No moc ne. Nějaký lepší lepky. Něco fakt dobrýho tady určitě musí být. Surfařka, ty krása, taky drží nálepky. Jste blázni, ne? Tak nic. Vlajky plameny, no tak jakože. Já nevím už. Možná si přece jenom tam dám. A ten King to je taky moc. Kdybychom se měli ještě držet u země, tak tohle je takový jakože ještě takový na pohodičku a to bychom tam celkem mohli klidně dát. Aspoň to trošku oživíme, když už je to teda závodní auto a ještě teda barvy. Oficiální, kouknem, to nit, metalicky, chce to něco světlejšího, aby ty barvy vynikly, ale zase třeba taky bílý auto do terénu, to jako asi nevím, no. Ty metalický jsou taky moc, duhová, pokrytá vrstva, oficiální, nocí, krásu. Jasný, to je taková, no to je hodně zvláštní barva, to asi nic. Víte co, já si tam dám zpátky tu, to co mám už jenom v garáži koupenou, nebo, nevím, že by si tam nechali tu bílou. Když bude jako ta zelená, já nevím, já si tady zaseknu barvy, oh my god. Ne, já nevím, když já nevím. Co? Já fakt nevím. Nevím, já nevím už, prostě nevím. Mně najednou přijde, že těch barev je strašně málo a přitom tady jsou snad všechny barvy. Já fakt moc. A je tam možná nějakou tmavší, aby to... To je moc tmavý. Já tady asi hodně dlouho budu vybírat barvu, No víte co, kouknem do garáže, jak to bude vypadat s tou naší. Teďka teda ještě tady něco novýho, zatím asi ne, že... Jo jasný, tohle je vlastně nový auto, tady co dělám? No, můžeme se kouknout ještě na sbírku teda. Tady uvidíme všechny auta, co mám zatím otevřený. Máme tady ty krásné, no jsou hodně drahé auta, no na to prostě ještě nemám. Myslím Skyline GTR, Dodge Charger, Ty kráso, starý Dodge Charger, Ford Focus RS. Oh, tak ten musí být můj, až budu mít prachy, tak ten si koupím. Tenhle Ford, to i, oh, no to musím, protože ten Ford úplně miluju a to je jasný, to je úplně jasný. A výborně, my tady můžeme teda hledit tohleto i tohleto. To je dobrý. A tady máme. To je dobrý, to se mi líbí, to se mi páčí. Takže teď máme vlastně dvě auta. Není to jenom taková předělávka, ale je to druhý auto. To je good. To je fakt mocný. To je hrozný brutál.
udělat terénní auto tady z toho. You can choose from 2 5-10 factions. The wolves based in the Midwest or the eagles out of the East Coast. You'll be able to choose a different faction as more become available or stick with your initial choice. To cement your rep on the global scene, you need to join one of the 5 regional 5-10 factions. You can represent your faction in PvE and PvP missions and events. Completing these missions and events earns reputation for your faction and for yourself. The better your performance and the higher your rep, the higher your daily salary. Okay. Jo, takhle, takže já musím měl změnit frakci, ale já asi dojedu, já asi zůstanu zatím u těch vlků. Hezky. Tady máte týmové kredity jako dárek. To je kolik? Jsem slep. To je 100 000 týmových kredit. O, hezky. Dík. Hoši, vy jste ale laskaví. Hoši, vy jste laskaví, hoši. OK, takže, my se koukneme do ty gargy. Gargy, ukaž to, no to je fakt moc, to je fakt moc. Zkusíme tam, jestli tam teda nebude ta. Já bych na to zkusil tu originální barvu. A to bychom měli mít my tady v dílně. Zlat, barva. Metalická, vidíte. A myslím si, že ta oranžová rozhodně, asi to oranžová, jo, ta oranž. OK, to by bylo. Takže, my sice máme tohle auto, ale musíme si přepnout zpátky na našeho Krasavci. No. A tady to, tady jsem chtěl vlastně tu. Tady si dáme zase tu oficiální, kterou jsme tam měli jako první, protože ta se k tomu teďka hodí. Dílná, hele, po cor? My jsme tady měli mít něco novýho. Aha, proč mě to upozorňuje na to, co už mám nainstalovaný, to je trošku fail. Jo, tady je ta 11, to ještě nemáme teda, no, OK. Takže, myslím si, že teď jsem docela setupoval a ladil dost, takže opustíme velitelství a mrhneme se na nějaký ty Herschelovy mise. Takže hnedka z New Yorku skočíme tady nám. Středozápad a my si máme tady. Přehnaná síla, úroveň 86 a my máme 159. Počkat, to nemůžu přeskočit takovou. Jo, moment, takže já musím asi tady na to, že jo. Jestli to asi nemůžu, takovýhle velký mocný skoky, co to tady máme. Soubojové lobby, Středozápad. To by mohl být nějaký asi mulťák prvek, si myslím. Ale moment, já asi nemůžu vůbec jakože... Jsou tady nějaký ty letiště, kdy tady byly? Jedno tady nejsou letiště. Hele, hoši. Tož, bacha. Co teď? Víte, tady jako mám letiště, ale tady ty letiště najednou nikde nejsou. To je divný. No přece nemůžu jít takovou dálku teďka momentálně, sakra. Soubojové lobby, no víte co, tak si zkusíme tady soubojové lobby. Soubojové lobby, východní pobřeží, na veřejných soubojových seriů, musí získat soukromosti, peníze, reputaci, soukromých, blablabla. Rychlé cestování. Tak to teda zkusíme. Hey Alex. There are a lot of competitive driving tournaments out there. Winning a race series can earn you reputation, cash and a lot of useful stuff. Check the wiki for details. Okay. Thank you. Veřejné. Asi veřejné, ne? Frakce proti frakci, kdo z koho? Bojujte sami za sebe, bojujte za svou frakci. A tak zkusíme za frakci, co? Jo, jasný. Tady čekáme na hráče. Chápu. Takže je to prvek, který se týká vlastně tady mulťáku. Ale vzhledem k tomu já to teďka budu muset zrušit.
Protože já to nevím, jestli to mám nějak tom. No prostě podívám se, teďka si pojedeme ještě teda ten svůj single ten. A hele, už vidím to letiště. Tady jedno totiž je a ono ho totiž tamhle St. Louis nemá, že jo? To je divný, kdyby měl St. Louis letiště. Dostaj tady nic začíní, já nemůžu... Jak neobjeveno? Co to je za blbost? OK, dobře. Tak, já si to střihnu a budu si tam muset dojet. Tak. Přišel jsem trošku na lepší způsob a to tady po těch kousíčkách takhle si to rychle odcestovat a... Je to. Protože to bych se projel docela slušnou dálku. Tak, ještě tady a můžeme rovnou jít tady na to. Takže to, co jsme chtěli původně, jdeme na to. Rychlé cestování. OK. A. I've got a race for you. South of Chicago, north of St. Louis. A kerem. One of Troy's guys, some locals. Byli jsme přímo požádáni od Herschla. No, tahle ta verzička už jako trošku letí, no, jako je to. Je to, je to. Vidět, co je tě slyšet, no, nevím. No jako, jo. Ta servinka, to máme tamhle, že jo. Jo, tak to vezmeme tudy. Přímou čarou to bude lepší. A hele, máme tady další dílek. Když pojedeme tudy, tudy, tudy. Někde tady zakempený. Hele, já jsem se trefil, výborně. A tak máme pátý, OK. No, cože mi se skoro otevřeje dveře. To divné. Tak jsme v Kansasu. Kansas Sunflower Fields. OK, solo. Han Solo. Tohle nám dá 7. To bych jako bral na to první místo. Zajímavé. Oh, Ford Focus RS. Nice. Tu káru chci. Sice to není jako nějak extra hodně luxusní kára, ale já to auto úplně zbožňuju, takže to bude druhý auto, co si koupím. Ukážu, co těm blbečkům, co v těch, no co, no to je prostě jedno, prostě ukážu to, co to. Tak, tady to máme trošku tyryňatý. Říkám, že by se nám tady nehodil. O, i ta ovladatelnost, ty drifty jsou lepší. Díky, kámo, díky. Závodíme s Anou, Liam a Nicky. A k tomu, že Nicky se říká i chlapům, tak nevím, jestli tady ten Nicky je chlap nebo žena. Takže jako, I don't know. Ale máme tak trošku o hodně lepší úroveň než oni. Což je prostě výhoda, protože to auto jede pořádně aspoň. Nemáme s ním žádný problém, pozor. A nás SSM. Jo, teď jsem hned tam, vydrž. Mám ještě pár sektorů, tak klídek Herschle. Tak, teď využijem naše nitro, který nás už trošku popohání aspoň teda. Neprutáčej se nám tam jenom kola, bezbytečně. No, děje, věci směj se. Čau, ano. Ano, ty stará panos. Máš nějaký rozbořený. Víte, to je krásně, krásně. Ty úplně naleštěný, no ty. Tahle barva se k tomu hodí vhodně víc než ta oranžová, to jako jo. Pozor, pozor, ano, to jako ne. Ještě dva sektory. Je to naše. A ještě, že to je takový trošku nedodělaný tohleto, protože kdybych do něj narazil, tak jakoby v každý ostatní řadek bych se o něj zastavil a tady v pohodě se jenom takhle jakoby, no to je, je to dobře, aspoň se u toho nebudu stavit stekat. Tak OK.
je to naše, trošku jsme potunili Herschlově reputaci a samozřejmě taky nám, protože my potřebujeme furt získat to tetování. No na Silvera, neba. I tak nám to zvedne asi třeba o 4, ne? Nebo nějak tak. O 6, výborně, 165. That's nice. O, za chvilku tam bude 11. úroveň. Takže uděláme ještě jednu misi. Super, to je dobrý slyšet. To je dobré slyšet. Tak, buď to nás teďka někdo vyzve k závodu, nebo si tam zajedeme sami, asi sami. Musíme si zafrčet. Máme tady nějaký závody v Chicagu. A tam máme rychlý cestování, výborně, to je Omar. Ale tam nám to nedá nějakou dobrou věc, tady nám to nedá skoro taky dobrou věc, ale stejně musíme udělat, protože to jsou příběhový mise. Ne, do Vegas nejedu, ježiš, já jsem zazdal kop. No, jak si z toho kopu vět. Come on. Zoe, teďka fakt nikam nejedu, soráč, ale prostě ne. Ono to nejde vypnout jako? Nevyřízená pozvánka hráče. To jako vážně? No super. Já tam totiž nějak offline a nevím, jak se to, jako v offline modu zase nehraju prostě, ale nevím, jak se to zapíná, takže slibuju, že se na to no podívám. Už by to taky chtělo nějaký ty týmový kredity a taky tak, další věci nějaký luxusní, sice jsme teďka těch týma kreditů docela kotýlek dostali, ale tak musíme trošku vydělávat, nejenom utrácet. Cože, já jsem někam, počkejte, Vegas, ne? Aha, tak já jsem do toho Las Vegas fakt jako jel. Wood. You're Zoe's guy? That's not how I would have pitched it. Opar. You must be Omar. And if Zoe sent you, you must be good. I need you to win a race for me. I've got a lot of money riding on it. Think you can do that? Tak, jako myslím si, že to zkusím jakože vyhrát, ale já jsem měl v plánu úplně něco jiného. No dobře, no. Fajn. Takže Zoe se zařídila, poslala nás někam úplně. No doufám, že nás jako potom poletíme zpátky snad. O, 8 soupeřů, hustý. Vypochně. To je docela nářez. Tohle máme to RSO, fokusový, nice. Tak co si pamatuju, tak tenhle závod jsem ještě taky hrál v té betě a dělal mi docela hodně slušný problém. O, ty kráso, vidíte tu úroveň toho auta? 752, to nám půjčou dobrý luxusy. Dělá mi to docela velký problém tenhle závod, jako jel jsem ho asi na 10krát, protože nikdy jsem ho nedal na první místo tak, jak jsem chtěl. Vždycky mi to nějak úplně stupidně se pokazilo. Ale tady si zatím vedu, ale ještě jako... Tady ten závod je totiž strašně krátký, jak vidíte, už mám zase 3 sektory a 3 sektory zbývají. A hlavně tady to musím projet dobře. Tady jsem to totiž vždycky pokazil na té jedné hlavní. Jo, tady musíme, tam musíme tady nahoru. Tady jsem se zpomalil, jeď. Poslední rovinka, výborně, ok, tak tady se už drží vzadu trošku. Nebo mě to jde už trošku líp, no. Nevím. Co to? Je tady. Hezky. O, soukromý tržkáček, nějaký boháček si v tom sedí, popíjí šampáňu a... A to je prostý. Ten zbytek. Tak co dá, to asi nebyl jeden závod, že jo? Prostě byl nějaký moc krátký, nebo... Už je fakt všechno. Tak kvůli tomuhle jsem letěl do Las Vegas. Are you fucking kidding me? Use a guy like you and my crew. Oh, I mean, my belle Zoe has got me setting up operations in New York.
What's in New York? You'll find out. A bientôt, Alex. Aha, ok, takže máme novýho týpka v týmu, což znamená nový perky, nový dovednosti. A 11. úroveň. Nice. Máme nový díl, paráda. Výfuk, oh yeah. Minus 4, haha, to určitě. Tak, nice, teď nás to zase pošle zpátky letadlem, no jistě. Já jsem jel do Las Vegas kvůli nějakému 5-vteřinovému závodu. A dobře, ne 5-vteřinovému, ale 2-minutovému. Nic. Ale, máme tady další součástku, nám tady bliká, Jsem zvědavý, co za střelou si z toho postavíme. Teď jsem nějak nestihl číst, co nám tam Herschel říkal, ale tady se asi nedostaneme, co? Ne. Takže, jak jsem to jel předtím, tak jsem to jel dobře. Tak musím tady obět. Dík, hej. Jsem nevypočítal, no. Takže tady to je. Dobrý den, chlape. Tady si jumpnem. A bude to někde tady zalezlý. Co to? Co to? No, letiště, ahoj. Letiště z druhé strany? Jo, takhle, jo, to je... Aha, jo, to je datová stanice. Takže tady nám to... Jasný, to je něco jako ve Far Cry. Ha, to je moc. To je moc? To je fakt moc. To je fakt moc nemoc. Lol. No, víte co, jedeme si tam, kam nás pozval Herschel. Takže jedeme za Herschou. Jo, aha, takhle. On nám žádný závod, jakoby, vyloženě ne to. No a ještě teda zkusím na velitelství a dáme si tam ty perky. Nastavíme tam, máme teda novýho člena v týmu. Dílna, rychle ještě teda výkon. To ne. Nic nám tady nesvítí, ne? Fakt tady jako nic, to mám všechno nastavený na full. Já jsem tady měl nějakou tu 11, že jo? A, tady. Přilnovost a prdím. OK, to by bylo. To by blilo. A teďka přednosti. Jo. Já vidíte tady, jak máme vlastně Omara, pana Opara Omara. Tak tady máme další nový věci. Takže jako rukavička. Jeden bod nárůst ovládatelnosti vašeho vozu. No tak to určitě ne. Protože ovládat svý auto umím. Ale dík. Pojištění, jeden bod opravy vozu jsou opět... teď to auto se opravuje samo, ale nevadí. Během jízdy kontrolními body při závodech získáváte satelitní navigaci. To k čemu je? Snižuje ceny vozu o... O 3%. No, tak jako, tohle je jasný. Protože samozřejmě potřebujeme... Výborně, máme teda 100 000. Ty kráso, já nevím, jestli to je hodně nebo málo, ale... Koukneme se, kolik to... Tak to je asi hodně. Když se koknete tyhle auta nějaký, jste prostě jenom 5000. A kolik stojí náš Fordíček, který ho rozhodně chci? 4900, no tak to je luxus. No tak, to si koupím v dalším partu. Teďka teda ještě zkusím na rychlost udělat jednu tu misi, protože dneska jsme to udělali fakt málo. Takže tam zkusím teda hapnout. Rychle. Doufám, že nám samozřejmě, dovolám, že vám samozřejmě nevadí to, že dělám další party. Já si myslím, že to je lepší, protože aspoň teda konečně už jim dělat můžu. 169? To nic neznamená, co? Neznamená, protože to je 169. You again. I warned Troy about you. You don't have that killer instinct that separates a punk from a 5'10.
Son, I'm gonna leave you for dead. Let's go. Tak pan Carey, nevím jak se jmenuje, jmenuje se řidič. Pan nám to tam tak píše. To bude zajímavý závod. To byl vlastně chlap, kterýho jsme vyřadili. Aha. Tak co má zase Hirsch za problém? Ach jo, ty lidi tady jsou strašně náladový. Hele, fodíček, o, to budeme mít. Příští part, au. To se mi hodně nepovedlo, okej. Tak, teď mi ujíždí docela vodos. No, zkusíme to dohnat. Máme hodně vysoký level proti ním, takže snad. Jejejejej, hoši. Jaký byl v koši. My už jsme někoho předjeli, jo? Aha. On to asi taky třeba naboural nějakou. Jako míjí. Tady to vezmem. No to nevezmem zkrátko, ježiš. Já jsem si myslel, že to bude prorazit, ale... LOL. Pajáda, pajáda. Teďka aspoň si ten... Ne, ono mě to koplo. A tam se to nedalo víc zatočit, protože to bylo neovladatelný. Naštěstí, že tady máme 12 těch sektorů. Doufám, že se na nás Hirsch nenaštve, aby jsme si zase museli dát dalšího... Další V2, protože to už by mě fakt jakože asi trošku třísklo. Tak, čauky fordíčku. Já vím, že když si kopím toho Forda RS-ovýho, že to nebude jako nic moc extra rychlýho. Možná to bude i pomalejší třeba než to, ale ho prostě chci, takže smůj. Nevím, co by tam teďka Hirsch povídal. Snad něco moc hezkýho. Tak, rozjedem to trošku na rovince. Tady to fikním. Dávat body do ovládatelnosti vozu, to je docela zajímavý. Protože mě se prostě líbí to, jak se mi to ovládá teďka. A taky se mi hlavně líbí ty, o ty procenta, jak jsou levnější. Jako tyhle perky, to je docela zajímavý, protože to vlastně, jako samozřejmě, nevím, jestli to bylo v nějaký závodní hře, protože jsem samozřejmě taky nehrál všechny. Ale trochu si říct, že určitě asi si myslím, že ne. Takže vlastně, no prostě, jako je to dobrá věc, fakt. Prostě mít takovýhle výhodičky, dávat si do nich bodíčky a mít výhodičky, jaký chceme. Teď, jo, v klidu, teď vyhrávám, pohoda, ne? To neukřič na tý vysílačky, nebo do toho telefonu, nebo jak se mnou spojuješ ty, šulin. Nice. Dokončeno, tak to jsem zvědavý, co nám teďka Hirsch řekne. Podvozek. No vlastně taky nedá žádnou lepší úroveň. A, dá, 3, super. To beru. Tak, jsme v půlce dalšího levelu. Tak co nám povíš, řidiči? You know the 510 creed, hombre. Get out of this city and think yourself lucky. I'm letting. Jsi prohrál ty trotle, tak co děláš? Proč bys měl brát káru? Taký kodex 5-10. Ježišmarja, ty lidi tady jsou úplně vypatlaní prostě. Zajímavé. Tak co nám povíš, Hirsche? Povíš nám něco? Tak, Hirsch na prej asi nic nepoví. Takže my jdeme do garáže. A ještě se teda kouknu, jestli by na tohle auto nebyly nějaký nový bodykity. Takže vybrat. Aha, to musí ještě k tunerovi. Tak víte co, já si tam ještě zkusím skočit. Kde to máme? No máme v tom Detroitu, že jo? Jo, tam si asi jen tak neskočím. Kde to tady máme? Ježiš, tam je takových věcí. Tady.
výborně, vstoupit. Čest, tunere vozů. Vylepšete si svůj vůz, sbírka. Nejde to nějak můžu si ho poladit? Jo, takhle. Nějaký nový, no jasný, nový tady asi nebudou, to bude. Jo, je to jenom takhle omezený teda. Ale, co, zkusíme si dát teda jinou kapotu a jiný vinyl, když jsme tady. Ta karbonka se k tomu moc nehodí. Co kola? Co nějaký silniční krásný, kol je tady sice dost, ale žádný se k tomu úplně tak nehoděj. Protože je to pochází Amerika, tak je tam necháme. Asi mám smůl. Asi to je všechno. Plamenio. A já nevím, když... To se mi nelíbí prostě. Necháme to tam. Necháme tam půj poušky. To by bylo po turnéru asi všechno. Jo, nemůžu kupovat takhle. OK, no tak pro dnešní partie to všechno, dneska jsme to udělali dosadlo, hlavně dnešní partie fakt dlouhej a veliký a obří. Takže já se s vámi loučím, tady naše auto, level 172 a má typový účet úroveň 11, bohatý o peňážky tady, se s vámi taky loučí. A samozřejmě pokud se vám video líbilo, tak lajkujte, komentujte a odebírejte a dole v popisku videa naleznete odkaz na Facebook fanpage a na můj ask, kdybyste se chtěli něco zeptat. Takže já se s vámi ještě jednou loučím a u dalšího partu zdarec!